A kromě toho jsme vyvinuli několik řešení, které jsou prodávány jako produkty. To, co dneska ukážeme, to je The Cube, je to jedno z řešení. Jsme 5 let na trhu, za tu dobu jsme realizovali asi 40 projektů pro mnoho zákazníků. A naši partner je JHV, včetně i majetkového podílu ve firmě, který dodávají řešení pro průmyslovou automatizaci. Máme Good AI, nebo skupina Good AI má 3 části. Jedna je výzkumná část, která se zabývá vývojem všeobecné umělé inteligence. To je ta inteligence, nebo ta umělá inteligence, která se neučí nebo není přímo určená pro řešení nějakého konkrétního problému, ale jako člověk je schopný řešit různé problémy a vlastně uvažovat jako svým způsobem. My jsme Good AI Solutions. Tam takový milník byl v roce 2019, kdy jsme se začali zaměřovat na průmysl 4.0 a uzavřeli jsme partnerství se skupinou JHV. A poslední část je Good AI Digital, to jsou kolegové, kteří se zabývají řešením přirozeného jazyka, chatboty a podobně. Většinou projektů děláme tak, že děláme consulting, přijdeme do firmy, pochopíme, co je za problém, za business case, jsme schopni navrhnout nějaké řešení, jednoduše to navazuje samotného řešení umělé inteligence, implementujeme algoritmus a potom kolem toho většinou jsou ještě další části, které se týkají IT, to znamená implementujeme to na nějaký server, aby to běželo na cloudu a podobně. Za vlastně dobu existence jsme udělali 6 frameworků, které se týkají zpracování videa, zpracování Aha. Tak, teď bychom se dneska tolik mluví o... Dobrý? Umělá inteligence tady, dejme tomu, od 50. 60. let, kdy lidé věřili, že když se vloží do počítače všechny možné rozhodovací podmínky, počítač bude schopen se naučit řešit podobným způsobem jako člověk. Jo? Ať už to bylo například v diagnóze pacientů, když dáte všechny možné symptomy, tak dostanete správnou diagnózu. Když dáte pravidla pro přirozený jazyk, dostanete správné řešení nebo správné překladače. To se ukázalo, že není úplně vhodná cesta, to bylo, dejme tomu, do 80. letech. V 80. letech přišel machine learning, kdy se tady ty pravidla nahradily tím, že se nahrály velké množství příkladů a počítač se nechal, aby si našel sám ty pravidla organizace dat. To mělo úspěch, ovšem ne úplně 100%. A velký problém byl v roce 2012 s použitím hlubokých neuronových sítí, kde se ukázalo, že lze natrénovat hluboké neuronové sítě, to znamená sítě, které mají mnoho vrstev. A potom tady to řešení lze použít na mnoho různých příkladů. A to je v podstatě všechno, co se v poslední době mluví o umělé inteligenci, tak všechno je založené na hlubokých neuronových sítích. To znamená rozpoznávání objektů na obrázcích, popis obrázků pomocí přirozeného jazyka, autonomní řízení Tesla a podobně, navigace autonomních robotů, hry, jako je hra Go, kdy se věřilo, že to nikdy nebude řešitelné počítačem, protože množství kombinací, které má hra Go, je příliš velké. Podobně vlastně šachy, když šachy byly už předtím vyřešeny pomocí trochu jako jiných algoritmů než pomocí hlubokých neuronových sítí. Pokrok ve strojovém překladu, v přepisu,
speech to text a podobně. A na druhou stranu jsou zde i nevýhody, jako je Facebook nebo YouTube feed, kdy vlastně jsou vám předkládány zprávy, které nejsou proto, abyste se co nejvíc dozvěděli, co nejpřesnější informace, ale to specificky optimalizované pro to, abyste před obrazovkou strávili co nejdéle času, a nebo fake videa, fake news, kde vlastně pomocí umělé inteligence je možné nahradit řečníka nebo vložit mu do úst takové slova, který nikdy neříkal, a je velmi těžké poznat, že to je fake, že to není opravdové video. Proč je dneska takový velký pokrok? Jednak je to s dostupností počítačů, ať už výpočty na grafických kartách, kde vlastně dneska si za několik tisíc korun můžete koupit výpočetní výkon, který byl dřív dostupný pouze na nejlepších superpočítačích, nebo si můžete pronajmout počítače přes cloud. Dále je velké množství dat dostupných na internetu zadarmo, a potom většina algoritmů, nebo téměř všechny algoritmy jsou dostupné zadarmo na internetu. Takže můžete si přečíst, jakým způsobem se něco dělá, jakým způsobem se implementuje určitá neuronová síť a sami si ji implementovat, nebo si přímo stáhnout implementaci. To děláme, vlastně čteme, jaké jsou nejlepší dneska metody, jaké byly nejlepší publikované články, a vždycky to implementujeme pro naše zákazníky. Bych se jenom zmínil, jaké jsou typy algoritmů na zpracování obrázků. Jedna je klasifikace, to znamená, řekne vám, že na obrázku je pes, na obrázku je kočka, nebo na obrázku je část, která je poškrábaná, nebo část, která je v pořádku, nebo část, která má nějakou povrchovou vadu. Druhá věc je detekce. To vám řekne nejenom, že na obrázku se nachází část, která má určitou povrchovou vadu, ale ještě vám k tomu řekne, že kde ta povrchová vada se nachází. A potom jsme schopni například automaticky připravit výkres, kde bude zakreslená ta část, která se kontroluje, a k tomu bude zakódovaná pozice vady. Třetí možnost je segmentace, kde vlastně vidíte, každý pixel je označený, jestli patří k jedné nebo druhé nebo třetí třídě, to znamená, že vidíte, co je u každého pixelu, jestli je to ten díl, co je v pořádku, nebo ten díl, co je vadný, nebo je to ta konkrétní vada, nebo je to pozadí. A poslední, o čem se můžeme bavit, je detekce anomálií, znamená, je větší množství výrobků a ten software si v tom sám najde, jestli je to v pořádku, nebo je to něco neobvyklého. Jako v tomhle případě, když tam dáte spoustu obrázků koťat, tak najednou přijde na to, že to kotě s hlavou krokodýla, že to jako je odchylka, není to něco normálního. Budeme se bavit o výrobku, který se jmenuje Cube, a to dělá tu první část, to znamená klasifikaci, řekne, zda výrobek je v pořádku nebo není v pořádku. Přestože jsme schopni udělat vlastně všechny tady 4 typy algoritmů, tak jsme zvolili pro Cube ten první typ algoritmu. Tak, tím se dostáváme k samotnému stroji. Cube je řešení tak, aby bylo velmi jednoduše implementovatelné. V podstatě je to samostatná kostka, postavíte na stůl, vedle toho se postaví počítač, není potřeba nic nastavovat, nic nikam připojovat do IT systému, nebo to dělat jako ve formě projektu. Má velmi přesně, je to vyvinutý původně pro automotive průmysl, kde jsou velmi přísné požadavky na kvalitu. Ukážete tomu několik bereme 20, 50, 80 příkladů výrobků, které jsou v pořádku, výrobků, které v pořádku nejsou, a zmáčknete natrénovat, během minut se natrénuje a můžete začít kontrolu. No, je to uživatelské rozhraní, tomu kolega ukáže, velmi jednoduché na použití, není potřeba, stačí jednoduché zaškolení. No, celé zařízení jsme koncipovali tak, aby dělalo jednu věc správně a jako jednoduše, přestože samozřejmě tím jako vzhledem k naší expertize jsme schopni rozšířit funkčnost, jsme schopni, aby to dělalo i více věcí. Tak.
Samotné zařízení uvnitř má kameru, je tam nějaká elektronika, k tomu je připojený silný počítač s grafickou kartou a výrobky se vkládají do 3D tisknutých stojánků k tomu, aby byly snadno zachyceny, aby se snadno daly vyměnit. Tak, já bych teď požádal kolegu Matouše Jezerského, aby ukázal The Cube přímo v akci. Dobrý? Dobře, takže doufám, že se vidíme. Dobrý den. Já vám ukážu teda konkrétně Cube, který tady teď máme. Momentálně máme nasazený držák na dva plastové díly. Takovéhle, jestli uvidíte. Máme nějaký technický problém. Já se omlouvám, ale nevidíme nic. Ano, ano. Pracujeme na tom. Mohli byste prosím kliknout na obrázek, kde uvidíte kolegu a stroj. Tím by se vám kolega měl zvětšit a měli byste ho vidět. Jo, funguje, vidíme. Aha. Jo, je to jako jiný uživatel na Zoomu. Takže všechno v pořádku. Můžeme pokračovat. Takže máme tady teda demonstraci Cube na takovéhle zrovna plastové díly, drobné. Máme tady držák na dva konkrétně a já vám ukážu to rozhraní, jak to vlastně vypadá, jak se to používá, je velice ve zkratce. Máme to teď připojené k notebooku, takže to zvládne i notebook s grafickou kartou. A já teda se dostanu rovnou k té ukázce. Když tady dám umístím ty díly dovnitř, ono to pozná, že jsem je tam umístil, až dám pryč ruce, tak je to samo si několikrát otočí a nafotí a potom zpracuje fotografie. Točení trvá tady u těchto dílů asi necelou vteřinu a pak zhruba 200 milisekund trvá to samotné rozpoznání. Teď ukážu ještě tady nějaké vadné kousky například, že se nám vlastně ukáže, že i jako procentuální odhad chyby. Pokud je ten odhad chyby nízký, tak je samozřejmě možné nastavit citlivost podle toho, jak chceme, aby z té linky ty díly chodily. Že pokud chceme tolerovat nějaké vady a nevadí, že tam je občas něco falešně pozitivního, tak můžeme nastavit nízkou citlivost. Naopak, pokud chceme hodně přísně kontrolovat, nastavíme vysokou citlivost. Může se stát, že třeba když se na nějaký díl pak dostane nějaký jenom otisk prstu nebo něco drobného, že to třeba zahlásí s nízkou pravděpodobností, že je vadný, když není, a to pokud je ta pravděpodobnost nízká, nebo ta jistota té neuronové sítě nízká, tak samozřejmě je to dál potom na pracovníkovi, aby to zkontroloval. Je možné samozřejmě zobrazit tu informaci, pokud tady je třeba jistota 91 a 100%, že jsou vadné, ale pokud by byla třeba ta jistota 10%, tak se to ukáže oranžově a může to ještě dál ten díl zkontrolovat pracovník, ale to se děje v praxi minimálně, pokud je správně nastavený ten práh. Ještě tady mám poslední dva díly. A jsou to opravdu malé vady, které jsou obtížně viditelné okem. Musí teda být viditelné, aby to rozpoznala i ta neuronová síť. To je taková podmínka, že na té kameře to musí být vidět. Ale opravdu drobné odchylky jsou poznat. To věřím, že je pak i v prezentaci máme nějaké obrázky, protože takhle na kameře to možná nebude vidět dostatečně detailně. Takže vidíte, že to může obsluhovat skutečně každý. Obsluha je k tomu opravdu jednoduchá. Může to být připojené k počítači a k dotykové obrazovce. A já teda asi předám slovo Jiřímu Dobešovi ještě a samozřejmě nějaké dotazy budou nejspíš. Tak já bych vám ještě ukázal, jak vypadají
ty vzorky, co jsme teď kontrolovali. Vidíte mě? Jo? Dobrý. Takže tohle jsou, tady zde vidíte příklad, takový malý puchýřek na pravé straně od toho průchozího otvoru. To je ta vada, která tam nesmí být. No, když se podíváme na další fotografie, tohle jsou fotografie normálně vyfocené fotoaparátem. To znamená, není to z Cube, ale abyste viděli, jak ty vady, které kontrolujeme, tak jsou skutečně obtížně viditelné. Je to těžko vidět okem, ale jako jde to vyfotit a jde to zkontrolovat. Tady vidíte na další fotografii, tak dejme tomu na 3 hodinách je takový malý přerušení té gumové části. Tady zase na 3 hodinách je promáčknutí, který jde vlastně, dejme tomu od 3 hodin přes 12 až na 9 je takový lehký promáčknutí. Tady je větší promáčknutí, tady je vidět zase na 3 hodinách, je vidět jako deformace té povrchové části a poslední je opět puchýřek, kde vlastně je to na ty vnitřní přechodové části mezi otvorem a mezi tím tělem toho výrobku. Jo. A je to černá na černé, špatně se to fotografuje, špatně je to vidět okem. V případě, že jedete na 3 směny a tak noční směna typicky mívá problémy, a nejenom noční, každý, kdo se na to dívá delší dobu, tak mívá problémy po chvíli identifikovat ty vady. Tak. Zmínil, který je určený potom na integraci na výrobní linku. No, když tady to je řešení, který si objednáte, postavíte na stůl a funguje. Cube Pro je řešení, kde je potřeba mít dál výrobní linku, kterou má to složitější, dodáváme jako projekt. Tak. Tím bychom asi vyčerpali prezentaci a teď bych rád zodpověděl otázky. Já mám otázky, pár drobných, jestli teda mohu. První je, jak to je s integrací do, řeknu, vyššího celku, mezi, řeknu, operaci v montáži například, a jak je to s integrací s robotikou? Určitě. To je, jak jsem zmiňoval, tak máme partnera JHV a jsme schopni to dodat v integraci i pro podavače nebo pro roboty do výrobní linky a taky nastavit všechny interfejsy směrem na nadřazený systém. Jak je to, rozumím důvodu, proč je to všechno uzavřené v černé kostce, nebo řekněme v jakém uzavřeném prostoru, jak je to s velikostí a s detekcí například tlakových vad? S velikostí tam je potřeba mít tak velký kus, aby šel dobře vyfotografovat i s ohledem na hloubku ostrosti. Případně je možný mít více než jednu kameru, ale když máte například hodně členitý díl, jo, že já vím, je to odlitek a odlitek má nějaký složitý vnitřní členění, tak tam potom není tak jednoduché nastavit kamery, aby vlastně všechny ty kontrolované části se dobře zkontrolovaly a současně nemůžete většinou měnit fokus nebo repozicionovat ten díl, protože záleží na cycle timeu, jo? Ale protože potom se nevejdete do cycle timeu. Takže to se týká velikosti. A druhá otázka byla, prosím, jaká? A jak je to s detekcí lakových vad? Lakových bychom se museli asi podívat na ten díl, ale v podstatě, že v případě, že je to vidět, tak jsme schopni neuronovou síť naučit. Jo? To znamená, ale potřebovali bychom ten díl vidět. OK. Děkuji za odpověď. Aha. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, co se týká optiky,
tak od koho využíváte tu optiku? Máme Basler kamery. Kamery máme Basler a optiky máme jako vhodný k té dané kameře. Uh-huh. A mělo by toto řešení jako, protože vždycky jsme si tady ukazovali, když to řeknu, jako takový jako 2D pohled na nějakou plochu, kterou vlastně, která je kontrolovaná. Umí toto řešení, jako kdyby útvarově složitě, jak jste zmínil třeba ty odlitky, tak že se na povrchu objevují vady nějaké a ty vady vznikají nahodile po celém povrchu. Takže vlastně jako toto jako řešení je poměrně takhle složité. Umělo by tady toto v nějaké modifikaci toto řešit? Asi bychom potřebovali vidět konkrétní díl, ale tady vlastně ty díly, na kterých jsme to ukazovali, tak tam taky není snadné to vidět, kvůli tomu, že jsou černé, lesklé, a proto vlastně jsou tam ty krokové motory, které s tím otáčejí. Abychom snadno, v případě, že se to vyfotí z víc úhlů, tak potom vidíme tu vadu. U toho, co jste zmiňoval, tak tam asi bychom se museli konkrétně povědět o tom, jak ten povrch vypadá, ale jako, když to vzal zjednodušeně, tak pokud jste schopni vzít mobil, vyfotit vadu a na té fotografii z mobilu to bude vidět, tak to budeme schopni rozpoznat. A jako v rámci té umělé inteligence nebo těch sítí, tak to, že je to nahodilé po celém povrchu, tak to je potom řešeno v rámci tohoto, jo? To nevadí. Tady na tom, co máme ty příklady, to je taky na nahodilém místě. A to je právě výhoda proti, když máte smart kameru, tak tam to není tak jednoduchý nastavit, když to tady vlastně dáme příklady a ta neuronová síť si sama naučí, jak ty příklady vypadají. A v tomto případě ona je invariantní vůči translaci. To znamená, když ta vada je na jiném místě, tak vlastně ona se chová vždycky stejně. Jo, já jenom jestli teda můžu k tomu ještě, pokud to vlastně ten díl, on z druhé strany, z opačné strany je třeba trošku více takový plastický, že vysahuje ještě do prostoru a to vlastně vůbec nevadí. On když se otočí a nějak se třeba nějak se maličko třeba i pohne, nebo na té fotce je třeba víc najednou na jedné straně než na druhé, to vůbec nevadí. Jo. Tím vlastně se už ta neuronová síť učí, že je jedno z jakého úhlu vlastně, nebo spíš v jakém otočení třeba, nebo posunutí, nebo třeba i jas se může změnit. Jo, že třeba světla nad kamerama můžou třeba maličko degradovat, nebo ta konfigurace té kamery je o trochu jiná, tak to taky nevadí. Jo. To vůbec nemá vliv na to vyhodnocení té vady. Že vlastně součástí učení je, že my se snažíme s tím obrázkem dělat ještě různé dodatečné operace, abychom právě zvládli naučit tady tu neuronovou síť i z malým množstvím příkladů, protože běžně, když se s tím setkáte, tak potřebujete tisíce příkladů. Pokud máte nějakého experta, co umí transfer learning, tak třeba stovky příkladů, ale my jsme to potřebovali z toho důvodu, že prostě zmetkovost ve výrobě je malá, tak jsme potřebovali třeba těch 50 příkladů, jo, aby to fungovalo. Takže součástí toho je vlastně i dost různých operací, aby se ta neuronová síť naučila, že vlastně nezáleží tolik na otočení, nezáleží tolik na tom světle, prostě ta vada musí být vidět. To je ta podmínka, jo. Ta vada musí být vidět. Takže takhle to funguje. Jo, děkuji. Co se týká třeba zakrytování, tak my tu metodu máme v podstatě nezávislou na nějakém parazitním světlu. Jo? Takže je to zakrytované, nicméně když by to nebylo zakrytované, tak by to fungovalo taky. Protože potom může být výhoda při Cube Pro, když máte výrobní linku a nemusíte, třeba to zakrytování nemusí být dokonalé nebo nemusí být úplně vhodné, tak z toho důvodu vlastně nám to nevadí. Dobře. Máte další dotaz?
Můžete případně pokládat otázky taky do chatu. Dobrý den, Michal Musil, jsem slyšet, prosím? Ano. Já jsem se chtěl zeptat, co se týče učení a řekněme přizpůsobení toho systému pro detekci nějaké konkrétní vady. Když si představím, že variabilita těch vad na tom výrobku je relativně velká. Vy tady jste měli puchýřek, který měl několik milimetrů v průměru. Představme si, že teďka mi tam půjde další várka, která ten puchýřek bude mít zásadně jinak velký. Jaké tam jsou vlastně jaká je ta flexibilita té neuronové sítě, pokud se ještě s takovou vadou třeba nepotká? Jo, tak to můžu odpovědět já. Záleží teda na tom, jak příliš odlišná je ta vada a kolik jste měli těch trénovacích vzorků. V případě tohoto, že bychom to uvedli na tom příkladě, jaký jste zmiňoval, tak z největší pravděpodobností by s tím problém nebyl a měl by být správně rozpoznán. Ten puchýřek bude třeba jinak velký. Nebo pokud bych teď na nějakém tom dílu vytvořil nějakou vadu, která je tomu aspoň maličko podobná těm ostatním vadám, tak to taky bude rozpoznané, i když třeba s ne tak vysokou jistotou. Tam jde totiž o to, že my bychom mohli úplně být hodně citliví na jakékoliv anomálie, jenomže problém je, že třeba například i na těchto dílech jsou nějaké popisky, na nich jsou čísla, na nich je text a ten se může měnit a my musíme vědět, že ta neuronální síť se musí naučit, že to není vada. Takže zároveň musí být trošku kritická i vůči některým typům, které třeba neviděla ještě během toho trénování. Takže pokud máme takovýhle puchýřek, tak by to tak třeba mělo být. Pokud by ta vada byla nějaká výrazná, jakože nějaká chyba povrchu jako větší, tak taky by to mělo být rozpoznané. Pokud by to bylo třeba jenom nějaký, já nevím, mastný otisk, tak pokud by nebyl v té trénovací sadě, tak by se mohlo stát, že bude považovaný jenom za odlesk, nějaký přirozený a nebude detekován. Takže tam opravdu už pak záleží dost na individuálních příkladech, ale obecně je to celkem flexibilní. No, v podstatě, kdybyste měli výrobky, kde máte sami škrábance, naučíte to jenom na škrábance a najednou tam přijde puchýřek, tak je dost možné, že to ten puchýřek nepozná. Jo? Nicméně pokud to učíte na zhruba ty vady, co vám skutečně se vyskytují, tak to není problém. A není problém, když ten puchýřek má jiný tvar, jinou velikost, je umístěný jinde, tak ne, dobře to generalizujeme, používáme sítě, které dobře generalizují, takže to jako není problém. Ještě k té specifikaci těch defektů, když teda budeme se tady držet toho vašeho výrobku a puchýřku. Řekněme, když budu mít puchýřek, jsem schopen tam nastavit, že proti těm příkladovým rozsah možných velikostí je, řekněme, plus minus 50%, a budu mít druhý typ defektu, bude to škrábanec a u něho jsem schopen nastavit třeba, že to bude percentuálně někde řádově jinde, co ještě pořád budu interpretovat jako ten škrábanec, což mě vede k další otázce, jestli jste schopni potom kategorizovat ty vady, že bych dostal report na této sadě měli převážně vady tohoto či jiného typu. Jo, takže nejdřív k té nějaké parametrizaci. Ta parametrizace je vlastně zjištěna z těch dat. Jo. Tam se nic nenastavuje. Tam je opravdu jediné nastavení je obecná citlivost. Ale ta neuronální síť se učí i různou variabilitu těch vad z těch příkladů. To znamená, čím větší je ta variabilita těch vad v těch ukázkových fotkách, tak tím víc to bude tolerovat tu variabilitu potom během provozu. A k té kategorizaci, takhle, jak jste teď viděli, tak je to jenom binární kategorizace, to znamená, je to OK, není to OK, ale samozřejmě individuálně je pak možné řešit i konkrétní kategorizaci vad, jaký typ vady to je. A v takovém případě je často lepší mít větší množství vzorků,
ale opět bychom museli třeba vidět nějaký příklad, jo, abychom to dokázali nějak spolehlivě odhadnout. Každopádně možné to je. Děkuji. Já bych ještě měl, prosím, další otázku. Co se týče zdroje dat, tady vidíme, že zdrojem dat je přímo kamera. Máme situaci, kdy máme nějaké měřící vyhodnocovací zařízení a v současnosti dostáváme ty výsledky toho snímání na FTP server. Je možné potom interpretovat ta data už z uložených obrazových souborů například? Určitě. Potom teda je samozřejmě vždycky se musí myslet na to, že je potřeba při tom trénování, vlastně určitě to tak může být. Zdroj dat může být víceméně jakýkoliv, opravdu, když to jako upravujeme na míru, tak to může být klidně FTP server, jenom je potřeba pak teda myslet na to, že na to prostředí toho, kde se ty fotky berou, jo? Aby tam třeba pokud máte lesklé předměty, tak se může stát, že tam se objeví nějaké třeba odlesky, proto my to máme v této verzi zakrytované, že kdybychom tam dali něco lesklého, něco lakovaného, tak tam třeba neuvidím odraz toho pracovníka, který to tam vkládá a podobně. Jo. Takže, ale možné to je, ano. A ještě na základě toho vyhodnocení, řekněme binárního vyhodnocení OK, not OK, jste schopni potom zpět posílat nějakou tu s tím standardizovaným nějakým průmyslovým protokolem třeba nějakému handleru informací, jestli s tímto výrobkem teda jít mezi ty dobré či vadné, tady takovou to jako smyčku uzavřít? Ano, ano. Jo? Mhm. Jo, děkuju za informace. Děkujeme za dotazy. Ještě v chatu? Otázky? Já se ještě zeptám dovolením, jaký je potom v rámci toho, řeknu, té integrace nebo vůbec jako začátku toho procesu nějaké té implementace, provádí se nějaká pilotní studie, nebo jak to vlastně přistupujete? Vůbec jako k ověření jako spolehlivosti tohoto řešení pro dané zadání. Jo. Takže v případě, že se bavíme o přímo tom stroji The Cube, tak tam je to jednoduché. Dostali bychom od vás testovací sadu, na tom bychom vám ukázali, že to funguje, stroj si můžete zapojit. Takže tam vlastně je to velmi rychlé, v řádu dne, 2 dnů můžeme mít vyřešeno. V případě, že potřebujete na to průmyslovou automatizaci, v případě, že potřebujete komunikaci s rozhraním, v případě, že potřebujete nějaké další věci, tak to bychom potom měli jako projekt. A nejdřív bychom posoudili kriticky, jestli je to věc, kterou standardně řešíme, to znamená, není potřeba žádný proof of concept, je to věc, kterou umíme, jsme si jistí, že jsme schopni dodat, tak normálně domluvíme se, podepíšeme smlouvu, dodáme jako projekt. V případě, že to je něco, kde bychom měli pochybnosti o tom, že to bude fungovat v pořádku hned na poprvé, tak bychom nejdřív udělali nějakou pilotní fázi nebo proof of concept a potom bychom navazovali na to projektem. Takové to jako zadání z naší strany adresovat přímo na vás, nebo? No, to je na mě. Jo. Mhm. OK, děkuji. No, asi nejlepší je se sejít, podívat se přímo na ty výrobky, protože tam můžou být problémy. Můžou být problémy s tím, že kam umístit kamery, nebo například může být problém, jak umístit manipulátory, a manipulátory jsou jako významně dražší než to naše řešení, takže kam umístit průmyslovou automatizaci, jak zapojit průmyslovou automatizaci, jestli se vejde do taku a tak dále, jestli se vejde do budgetu. Takže v tom případě to nějak navrhnout řešení a potom jít přes prostě formou projektu implementace u vás.
A tu automatizaci nabízíte také, nebo to je spíš na nějaké integrátorovi? No, my máme partnerskou firmu IHV v Pardubicích a v Praze. A tam tu automatizaci dělá IHV a tu samotnou umělou inteligenci, ten software a případně kamery děláme k tomu my. Yeah. Jo, to znamená, že tam budete mít robota, budete mít manipulátory, budete to mít zapojený na nějaký MES nebo na jakýkoliv další integrace s linkou, tak to dělají kolegové z IHV. Jo. No a na kontraktační modelu se domluvíme. Dobře, možná, když byste měli třeba příklady, co řešíte vy, bychom se mohli pobavit přímo o tom, co vás trápí, co byste chtěli dělat vizuální inspekci. Okay. Já bych měl příklad, teda, kde bychom rádi eliminovali člověka. Konkrétně jde o polovodičový průmysl, kde na některých typech linek ještě pořád využíváme člověka pro vizuální kontrolu waferů, teda těch desek, které jsou v tom polovodičovém průmyslu. A abychom byli schopni odhalit všechny ty vady, tak vlastně kombinuje se to, že tento materiál jednak pod nějakým úhlem rotuje před tím člověkem, nebo by to bylo před tou kamerou, to je docela analogie k tomu vašemu Cube. Navíc je tam potřeba pravděpodobně změna úhlu, případně použití ještě polarizovaného světla, že ne všechny defekty jsou viditelné pod jedním typem světel. S čím máme potíž, zatím jsme nenašli dodavatele, který by byl schopen vlastně tady toto technicky implementovat, tady ten handling toho materiálu pod tím záznamovým zařízením nebo osvětlovacím zařízením, z něhož bychom ten výstup potom byli schopni dostat do nějakých těch neuronových sítí. Tak nevím, jestli ta firma, kterou jste zmiňovali, vlastně je schopna dělat tady ta technická řešení na míru do výroby, nebo jakým způsobem vy jste tam spojení. To jsem ne zcela pochopil. To by bylo asi nejlepší se domluvit nebo takhle. Ano, jako JHV dělá takovýhle typ řešení, ale bude se asi nejlepší domluvit potom konkrétně, protože možná jako to spektrum problémů, které je potřeba vyřešit k tomu, abychom dosáhli cíle, tak bude jako širší, takže bych navrhoval, bychom se sešli s kolegy z JHV, sešli bychom se s vámi, probrali bychom, nebo si můžeme zavolat, probrali bychom konkrétně, jak ty díly, co řešíte, nebo co máte, tak jak vypadají, co už tam máte udělaný, nebo jestli se jedná o nový stroje, nebo jestli prostě celý vlastně ten setup toho řešení, že potřebujete vyvinout. Jo, ale jako ano, jsme tam, nebo jsou tam kolegové schopni dát manipulátory, roboty, jsou prostě už vyměnit kus na lince, nebo podle toho, jak to bude potřeba. Nebo postavit novou. Děkuji za informace. Aha. Dobře, tak tak dobře, tak děkuji za dotazy, děkuji za pozornost. Určitě se obraťte na nás, kontakt, ať už přeze mě nebo přes kolegu Guillermo Alda, který organizoval tenhle webinář. A budeme se těšit. Doufám, že to bylo pro vás zajímavé. Děkujeme.
Děkuji, Vasano. Děkuji, naschle. Naschledanou. Naschledanou. Díky, naschle.